Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. Přehlídni mýho pyrokníra, přihlaš odběr, dej like pod tohle video a napiš mi nějaký skvělý komentář, co by si z Brawl Stars chtěl nebo chtěla vidět příště. Tohle merch není, ale ty si ho určitě můžeš koupit, protože ho najdeš pod prvním odkazem v popisku. Jo, prostě jsem pár dní hrál a za těch pár dní jsem neotvíral čestky, střádal jsem si je a dopadlo to tak, že tu mám 10 Brawl Boxů, a dva ty megaboxy, myslím, že se tomu tak říká, nebo to jsou bigboxy. Pak tady mám dva bigboxy s tím, že ještě mi chybí jeden token, abych si otevřel bigbox třetí, takže v dnešním videu otevřeme ještě bigbox třetí. No a jelikož jste samozřejmě na miniatuře a všude viděli, že jsem kupoval i offerku, tak vám teďka pustím, jak jsem ji otevíral. Tohle to byla teda oferka, abych vás neoklamal, protože jsem si ji potřeboval koupit, protože už zbývalo pár minut a neměl jsem čas, protože už by zmizela a nemohl jsem to nechat na další den, tak jsem to natočil bez zvuku, bez webky, bez čehokoliv, jenom jsem to prostě otevřel a potřeboval jsem si to předat do videa, ať tohle to video má větší úspěch, tak doufám, že se to vyplatilo a jdeme bez nějakého okecávání otevřít nějaký ty čestky. A začněme teda těma malýma, což jsou ty Brawl Boxy klasický, těch tady mám teda 10, což se mi zdá úplně šílený. 18 cointů, nějaký powerpointy na Ricocheta a nějaký powerpointy na Penny? Jsem málem řekl něco úplně špatně, nějaký powerpointy na Penny. Tyhle ty čestky nejsou nějaký úžasný, ale zase jich je tady hodně. V součtu by už mohly mít nějaký ten pozitivní dopad na moje brawlery. 13 goldů, Daryl, Barley a token doublery, ty jsem potřeboval, protože teďka už jsem fakt hral bez nich, jak jsem měl všechny token doublery poschovávaný v těch čestkách, který jsem neotvíral, tak už jsem byl bez nich a docela už by ty token doublery chyběly. Takže coiny, Shelly, Jesse a 5 gemů, může být, OK, ještě 7, 19 goldů, Poco, Colt a další token doublery, to už jich mám 400 dohromady, to je parádička. 50 coinů. Daryl a Nita a ještě něco bonusového a ještě 3 gemy. Je 50 goldů nějak hodně, ne? Jako já nevím, jaký mají rozsah, ale 50 už se mi zdá jako dost v pohodě. 30 goldů, Colt, Penny, OK, nic bonusového v téhle čestce, ještě 4. 17 coinů, Barley a powerpointy na Colta. Může být, OK, ještě 3 čestky. 15 coinů, Bull, Poco a něco bonusového. 3 gemy, může být, proč ne? 23 coinů, Shelly, Penny, zase nic bonusovýho. A poslední malá čestka, 50 coinů, milý překvapení. Jesse, Poco a něco bonusovýho k tomu, 8 gemů. Tak to byla snad nejlepší čestka na závěr. Sice tam ty powerpointy na ty brawlery nebyly nějaký úžasný, ale 50 goldů a 8 gemů z malý čestky, to si myslím, že je docela luxusní. Pak tady mám teda ještě ty dva velký big boxy, což znamená, vezmem ten první, ten odsud. Ten sobě má 53 goldů, 8 powerpointů na Poca, 8 powerpointů na Barleyho a teď jich tam musí být nějak víc, ne? Aby to aspoň k něčemu bylo, ta čestka. Tak teď jich tady je 10 na Nitu. Tak doufám, že teď tady bude aspoň nějaký brawler nebo něco. Event tikety, 3 event tikety. Abych byl upřímnej, tohle bylo snad horší než ta malinká čestka, kterou jsem před chvílí otevřel. To bylo příšerný. Pak tady mám ještě za 650 pohárků nevyzvednutý big box, tak ho otevřeme, je to vlastně předposlední čestka nejspíš v dnešním videu, pokud nebudeme ještě počítat nějaký malý. 56 goldů, 14 powerpointů na Shelly, 20 powerpointů na Colta a 30 powerpointů na Barleyho. To už je lepší. To už jsou aspoň nějaký powerpointy, v té předchozí nebylo vůbec nic. A zapomněl jsem, mám tady ještě jeden brawl box, takže může bejt. Seberám ještě 50 coinů, nebo goldů, to vůbec nevadí, jak tomu říkám. A ještě jedna čestka, teda malinká, 16 coinů, powerpointy na Jesse a powerpointy na Barleyho, 25. To může bejt, to je úplně v pohodě, to se mi třeba mega líbí tohle stop. No a pak poslední věc, dneska kolektnu special eventy, vůbec nevím, co to je. Asi prostě, že jsem si otevřel čtvrtý políčko na eventy, že jich tu mám teďka víc. Ale Brawl Ball už jsem samozřejmě hrál, Haste taky, Showdown taky, Gemgrab taky, všechny tyhle eventy už jsem hrál a nejspíš to prostě znamená čtvrtý políčko, abych se v té hře nenudil, nebo nevím, jako jestli to má nějaký speciální využití.
Mrkneme se do shopu, jestli tady není něco výborného. Samozřejmě je, protože tady 14 free coinů, to samozřejmě vyzvednu. Epic Brawlera kupovat nebudu v žádném případě. A koukneme se do Brawleru, jestli můžeme něco upgradeovat. A můžem upgradeovat Penny. Za těch 20 goldů mě to fakt nezabije, ani za těch 35 goldů mě to fakt nezabije. Ricocheta můžem taky upgradenout, může bejt. A Barleyho můžem taky upgradenout, s ním občas hraju za tohohle Wizarda. To mě totiž baví, to je totiž mega v pohodě. Jak jste si mohli všimnout, tak hraju za Jessie. I přesto, že jsem v minulém videu říkal, že rád hraju za Shelly, tak ano, Shelly pořád patří mezi moje nejoblíbenější brawlerky. A teď vidím, že jsem udělal včlenou chybu, protože jsem si vzal Jessie do Gem Grabu, do kterého jsem si měl vzít třeba aspoň toho El Prima, anebo Bula. Tady můj spoluhráč byl chytřejší při vybírání brawlera. Ale jako jo, zase Jessie má superový to, jak si ty její rány odrážejí od ostatních brawlerů. To je třeba věc, kterou na ní mám mega rád. Teď jsem položil Turetu, mohl jsem ji položit líp. Hlavně tady bylo něco dalšího, to nevím, jestli byl brawler nebo cítí nějaká Tureta. Ale Turety je nejlepší dávat někam do křoví, kde prostě překvapí. Já nevím, jestli dneska budu nějak moc tahat ten svůj tým, jak na to tak koukám. Že bych tady odváděl nějakou skvělou práci, to se fakt říct nedá. Tady Jessie z jejich týmu má 7 pohárků, to si děláš srandu. V klidu. Sebrali úplně všechno, co se tady na té mapě válelo, my jsme skončili s krásnou kulatou nulou. A oni se 13 gemama, takže to byla skvělá hra, už fakt ne. A s Jessie nepůjdu do Jengrabu. Máme Colta, Wizarda Barleyho a El Prima, to už je lepší složení. A můžu vám říct, že mám vybitej telefon, to jsem vám říct nechtěl, ale za El Prima se hraje mnohem líp v Jengrabu. To je pak taková pecička, pokud na vás někdo nejde takhle na dálku a vy mu v tom nechcípnete. Ale jo, právě držím všechny gemy našeho týmu a ještě se budu healovat. Už nemůžu. Tak se trošku schovám, když je tady držím. A teď jim zase půjdu pomoct, protože s El Primem se pomáhat musí. Porazil mě týpek brawler, za kterýho nikdy nehraju. Ale my se tady na ně můžeme hodit. Tak schválně, jestli tam nikoho jsem nehitnul. Tahle je strašně dobrá, ta co tam teďka byla položená, ale sebral jsem si 2 gemy zpátky. Tam dole je ta Tureta a já jsem tady asi mrtvej, protože jsem obklíčený. Jedině, že bych zabil tohle z toho brawlera a stihl utíct. On už je zase jich! On už je zase countdown, to si děláš srandu, ne? Budu dělat, že jsem tu minulou hru vůbec nehrál, protože to byla katastrofa. Já ty gemy sbírat moc nebudu. Já jsem tady ve svém týmu od toho, abych prostě odlákal pozornost a sběrači jsou tady ostatní, protože jsem se nějak tak uvědomil, že za El Prima bych měl spíš útočit než sbírat. Teď jsem teda jeden sebral po cestě, ale tak to snad ničemu nevadí. Pak je tady to hovado. Někoho jsem tam zabil, pak se mi nabila super abilitka, ale někoho dalšího už se mi zabít nepovedlo. A oni mají zase všechny gemy. Jak je to možný, kdo je tam drží? Koči, má to tadyhle ta Shelly, na kterou snad skočím parádně. Seberu gemy a přilezu ke svýmu týmu, kde se tady s klukama o ty gemy snad nějak podělíme. A když teďka sebereme ještě dva gemíky. To Shelly měla super abilitku, to bylo blbý. Ještě jeden, tak už se spustí countdown. No jo. Tak, OK. Ještě kolik potřebujeme jeden gem, který jsem tam viděl, ale nesebral jsem ho. A teď jsem tam úplně parádně chcípnul a všechny gemy k tomu, aby jsme vyhráli tuhle tu hru, se tam válej. Tak doufám, že nesebere někdo z jejich týmu, ale běží tady naše Jessie a má jich 12, takže mým úkolem je teďka tu Jessie bránit. Což si myslím, že se povedlo úplně luxusně, protože jsem tam tu pozornost, veškerou pozornost dal na sebe. Ta Jessie by mohla jít ještě trošku dozadu, hej, prosím tě, holka moje. Uteď ho tam teď. Já to tady ještě chvilinku zdržím, Shelly je mrtvá, skočit jsem si ještě mohl se super abilitkou. A jo. Hned ta hra vypadá jinak, hned mám výhru. No, jak na to koukám, můžu si zase otevřít 2 čestky, jednu malou, jednu velkou, začneme teda tou malou. Kolik jich tam bylo? Mně se zdálo, že jsem viděl 70 goldů, ale možná se mi to jenom zdálo. 70? Tak to je docela slušný, no. Ještě si vezmeme teda Big Box, kde je jich 66, míň než tamtý. 12 koltů, Ricochet 34krát a nějaký token doublery, tak to je taky dost v pohodě.
mám zase 750 goldů a konec konců můžem tady něco poupgradeovat. Momentálně mi ty upgradey, třeba tadyhle ten Colt už byl dražší, ale momentálně ty upgradey zase nějak nehrotím, jakože bych si třeba šetřil goldy na brawlery, se kterýma hraju, protože všechno je to zatím nějak tak levný a furt jsem ještě s těma brawlerama dost nízko, co se levelu týče. Zkusíme si teďka ještě zahrát Haste, to je taky mod, který mě mega moc baví. Nechal jsem si El Primo, protože do tohohle módu se El Primo hodí zase společně s Bolem úplně nejvíc, protože tady je to dost na close range útoky. Tady se moc neschováte. Důležitý je, pokud nevíte, o čem je tady ten herní mod, důležitý je, abych tady kryl náš trezor a zároveň abych zničil ten jejich. Jak to tak vidím, tak ta Shelly to tam docela slušně zabíjí, náš trezor, ten už je docela slušně napadený. Já jsem teda skočím s El Primem, to byla dost v pohodě využitá super abilitka, nadběhnu mu ze spoda, oplíčme ho tam nějak, ne, nebude třeba, oni tam s ním poradí. Já toho Colta nechám bejt, já se pustím tady do téhle Shelly, protože ta už mě dlouho obtěžuje. Mám nabitou super abilitku, což znamená, že teď náš Bull tam krásně prorazil cestu a já můžu svoji super abilitku, ty vole, on tam, no. Já s tím asi s tou super abilitkou příště nebudu mířit, no. No, náš trezor má 19%, je jich necelých 70, ale jde to dolů. Borci od nás se snažej, tak jim tam jdu ještě teda pomoct. Tady ten Colt je strašně nebezpečný. Ale já na něj prostě nedosáhnu s tím El Primem. Protože on mi fakt zdrhnul a náš trezor má 12%. OK. Jejich Shelly se blíží k našemu trezoru, El Primo taky, musím se postarat do toho El Prima, protože ten je nejhorší momentálně. Skočím na něj, omráčím ho, zabiju Shelly, pokud se to podaří. Podařilo. Skočím na Jesse. Rovnou bych ji i mohl zabít, jenže ona je rychlejší než El Primo, takže mi krásně utekla a zabila mě, protože prostě jako na dálku s El Primem to fakt nemáte šanci. Krásně to tam zahrál týpek od nás. Náš trezor dostává docela zabrat, ale ten jejich taky. Ten jejich na tom není o moc líp. Shelly, vyraž sem, prosím tě Shelly, můžu tě zabít, děkuji. Doufám, že se ta super abilitka nepočítala, protože jsem ji zmáčknul, ale nic se nestalo. Dobrý, pořád jí mám, paráda. Ten náš týpek, myslím, že hraje Ricocheta, tak mi to hraje úplně suprově. Tady se hýruje jejich El Primo, to se mi nelíbí. Tahle tam mě strašně štve, ta jejich Jesse. To je tak otravný brawler, to není ani možný. Jinak bych vám chtěl moc poděkovat za podporu pod minulým videem z Brawl Stars a taky hlavně za komentáře, který jste tam psali, protože to bylo úplně suprový. Jak jsem vás prosil o ty typy, co jsou XPčka, co jsou prostě všechny ty... Ptal jsem se tam prostě všeobecně na různé věci ohledně hry a vy jste mi tam mega ochotně poradili. Někteří komentáře byly delší, někteří kratší, ale i tak za všechny moc děkuju. Děkuju taky samozřejmě za podporu pod tím videem. Já se teďka skočím konečně na Vault a jako El Primo jim to tady konečně trošku natřu a zničím. Ještě tady zabiju tohohle velkýho, zabiju, dobrý. Nevím, jestli to někam vedlo, když se teda hned spawne zase, ale my máme taky El Prima tady na našem a skočím zase na jejich Vault. Ten jejich má 61%, 45%, 40%, 28%, 22%, 16%, 11%, pojď, 3%. Teď jsem to tam tak strašně dobře zkosil. To snad... Ne. Přeskočíme semka, otevřem tady bránu ostatním. A jdem jim to tady trošku zkosit. Už jsem jim tam jako sám, co jsem tady naběhl, tak už jsem jim tady skolil 35% z jejich valutu, takže doufám, že to k něčemu bude. Týpci ode mě tady pěkně bojujou. Máme tady Ricocheta a Barleyho, nevím jak se jmenujou, ale oba mají super abilitku nabitou, což je fajnový. El Primo jejich je úplně zmatený, právě jsem kolem něj proběh, bylo mu to úplně jedno. A zase to sypuje jejich valutu, jako vůbec si mě tady nikdo nevšímá, ten jejich El Primo vyloženě spí. Kdyby ten jejich El Primo hrál pořádně a nesekalo se mu to, nebo nevím, jaký má on problém, tak by to vyhráli, ale já jsem právě vyhrál celou tuhle bitvu. A musel jsem si to odkliknout takhle dramaticky, abych to sakra užil po těch třech prohrách. A taky, že jsem star player, abyste všichni věděli, protože jsem sakra dobrý hráč. Já si chci dát ještě Brawl Ball, nechám z toho El Prima, protože si myslím, že se na tuhle challenge taky dost hodí. A jdu si zkusit jednu bitvu, ještě tady otevřu teda ten malý boxík, ze kterého nepadlo vůbec nic zajímavého, proto jsem takhle proklikal. 805 pohárků mám momentálně, myslím si, že to není úplně nejhorší. Jdu si dát poslední bitvu dnešního videa, kterou chci vyhrát. Nebo alespoň chci být potáhnej svým týmem, ať tam prostě nesleduju tu prohru, ok? Jejich El Primo na mě už nedosáhne, jako předtím dosáhnul. Já se mezi tím healuju, co utíkám. A skóruju!
Yes! Jediný gól, který byl v téhle hře, byl můj gól, takže já jsem se jako na tomhle dost podílel. Ne, dám si ještě jednu bitu, ty vole. Já nevím, odkud to letí. Fakt to nevím. Ale týpek od nás, kdo má míč? Nevím, kde je míč, ale mohl by už být v bráně, sakra, máš to tam úplně volný, kámo, běž. Doufám, že tam dotáhne, jako. Yes, no, dobře jsem ho podpořil, to se musí nechat, jako. Beze mě, tyjo, bez té asistence, nevím, jak by to dopadlo. Jdu tam nahoru pomoct, má ho Barley jejich, který má super abilitku, ale tam k ničemu není, seber ten míč pro boha hned před bránou, to bylo těsný, jak svině. Fuj. Tak jo, skočím na Shelly, jestli ji zabiju, tak je to super, zabil jsem ji a už tady mají jenom jejich Bulla, který utekl úplně pryč, protože špatně použil super abilitku. A myslím si, že brána je čistá a ten míč by tam mohl skončit. Kdo ho má? Kde je míč? Jo, on je uprostřed hřiště, jo takhle. Teďka nahrávka. Já jsem se to snažil ještě dokopnout, ale k ničemu, jako nikam to nevedlo. Kopnul jsem ten míč, bylo to k něčemu, ty vole, jsem star player, jsem, ty vole, jako teď se musí nechat, to jsem fakt tahal. Pohárky jsem dostal, star token jsem dostal, já jsem spokojený, já můžu ukončit dnešní video s docela dobrým pocitem. I přesto, že tam těch proher bylo dost, tak si myslím, že jsem se předvedl spíš v tom lepším světle, než v tom horším. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste sledovali dnešní video, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, přidlažte odběr, pokud ještě nemáte, kupujte merch, který najdete v popisku a já se na vás zase těším příště. Nazdar.